Čau dětičky, to vás dalšího videa. Dneska jdeme výlet do Maďarska. Mám tady bratrance a sestřenici. Tady je Sebík a Samina. Mám už nachystaný plavky, jo. A už mám plnou kufru zbalených, takže budeme tam jen 2 dny, jo, a uvidíme 3 dny, jo. Tohle je naše auto, co jsme si půjčili z půjčovny, jo. Můžete tu stránku najít v popisku videa. Máte plavky? Jo. Jasně, jasný. No, já se tam strašně moc těším a no. A to je asi všechno. Já se tam taky hodně těším a až budu plavat. Až tam dojedem, tak se uvidíme. Zatím. I never heard the music so sweet. I repeat, it's the heartbeat, like Rasta reggae music. Rasta reggae music. I never heard the music so sweet. I repeat, it's the heartbeat, like Rasta reggae music. Like Rasta reggae music. Until we'll feel I appeal. The borrow but don't steal. This just the reggae music. Máme tady kolem třeba všechny koloběžky, jo, a je to fakt hezký. Teďka nejen zatlačíme cesty, jo, teďka si jdeme pro věci, jo, a uvidíme se v pokoji, jo, a tady nahoru už tady jsou před náma naši kamarádi, jo, a máme tady hezký koloběžky. Nevím to vlastně, ale je to na půjčení, určitě vám to ukážem, jak si to půjčíme. Je to tady moc krásný, jo, určitě si to tady užijeme, to je tady pod náma, ale jako v zemi je to fakt peckový, akorát, že venku to je trošičku malinký, ale zatím je to dobrý. Tady má nějaké letecké let, nebo co to já, líbí se ti tady? Je. A hnedka budeme do bazénu, takže musíme najít nějaký bazén, tady jsou i nějaký masáže. Takže lidičky, už jsme tady a jdeme do pokoje, uvidíme se v pokoji, jo, zatím čau. Ty kráso. Postýlka pro Justinka.
Takže lidičky, už jsme na pouti večer. Takhle to vypadá. Už jsme byli v bazéně na večeři. A jdeme na outro dolů. A uvidíme, jaký to bude, takže vám to všechno ukážeme a prostě jdeme na auta, kde jezděj a si vám to ukážeme. Lidičky, tam jsou zákusky a tam vidím, že hrajou. Jo, no. Takže jdem se tam podívat a něco vám z toho natočím. Tak pojď, jdeme. Takže lidičky, jdeme se podívat v té fontáně. Vypadá to dobře. Tak, je to fakt hezký. Takže lidičky, už jsme tady a je tu fakt velká fontána, jako to se nezdá takhle, ale... A jdeme na autodrony, ale musíme se první podívat, jestli to tady všechno mají. Takže tam tak tam něco vidím. Vidíš to taky? Že tam něco musí být, ale... Je to fakt tady hezký. Kartu od hotelu, aby jsme se tam dostali, takže můžeme na to. I've died at least 7 times. I rise on the third day every time. Every soul set on fire. My soul set free, sunshine. I own nothing. I own nothing. You own nothing. And now the sun sets on Sierras. The air is my home. Water is my balance. Earth is where I roam. But my head is in the
喧騒まみれこの街の演奏玉たまま一度ついておいで世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番ジャンプアランさうちらの出番テリヤキボーイズ in the place to be 見せてやろうオリジナル VIP Many, many diamonds dangling. Bag full of money, we strangling. Hate me, fry me, bake me, try me. All the above, cause you can't get in. I don't want. 1, 2, 3, 4. Takže lidičky, teď jdeme na snídaní. Teď si jdu nabrat jídlo, už jsme dole, můžeme si vybrat, co chceme. Máme tady nějaký ovoce, nebo dole talíře potím. A já si jdu zatím vybrat jídlo. Takže lidičky, už mám jídlo dám. Teď jsem hledal pití, mám džus, takovej, jdeme ke stolu a jdeme se napapat a nasnídat. Takže lidičky, teď dávají kafíčko.
domů přelítnu a jdem nahoru do bazénu, jo. A teďka uvidíme velký bazén, kde jsme ani nebyli. To bazén na balkoně, jo, prosklený, nikdy jsem to neviděl, jo. Jdeme se přelítnout a jdeme na to. Lidičky, takže já vám teď ukážu pokoj, jo, jak to tady vypadá. A první začneme koupelnou. Tady máme kartáčky, vany, desky, fén. Jo, je to tady fakt pecka. Tady je záchod, pravý straně, funguje to nepřekrytá. Nahoře jsou hláďáky, jo, a jdem do dalšího levelu. Takže teď tady máme skříň. My jsme přišli a tady už byla ta postýlka, jo, to je pro Justinka. Tady vlastně se to dá. A to ukážu. Takže máme tady nějaký lampy, akorát nevíme se, jak se to rozsvícuje. Máme ledničku. Tady máme odvedení na pivo nebo na něco. Jo. Lednici máme žout. Tady si teď odevírám, jo, otvírákem, jo. Je to fakt výborný, jo. Na pokoji máme klimošku, jo. A tady máme kartu. Když to tam třeba nenecháme, jo, teď se nám nebudou nabíjet mobily, to bude zásobka. Tady máme na klíč, takhle, to otočíš. Tak. Takže uvidíme se v bazéně. Hello. Hello. Teď jdeme do toho balkonu, nového bazénu. Teďko jsme si koupali, dáváme si malinkou přestávku s mrzlinu, jo, za chvíli ještě půjdeme ale domů, protože tady všude lítají včely okolo mě, jo. A hlavně je tady studená voda. Není, že fouká tady vítr. Není tady studená
je tady trošičku teplá. Velmi tady jsou. Jsem si nevšiml. Všimli, co kecáš. No já jo. Takže... Ahoj lidi. Takže máme teď malou přestávečku, takže si dojíme na nuk, jo, a pak se půjdeme ještě koupat. And all the clubs you get in using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't. And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care, I don't. But you still hit my phone up, and baby I'll be moving on. And I think it should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that. Je to dobrý pocit. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on, but now I know I'm better sleeping on my own. Cause if you like the way you look that much, then baby you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. But when you told me that you hated my friends, takže lidičky, teďko máme malinkou přestávku, protože nám vyhládlo z té vody, jo. A já jsem si objednal kuřecí prsíčka, jo. A hranolky jsme. Takže jdeme jíst. Vždycky teď ležíme, jo, my po jídle musíme si trošku odpočinout, jo, takže dejte mi 10 minutek, jo, a budeme v bazénu, takže zatím čau! Takže lidičky, teď jdeme na ten hrad, co jsme viděli. U dalšího bazénu jdeme na sfukovací hrad, jo. Tady, jak jsme viděli ze střechy. Za náma je ten bazén, co jsme byli na střeše, jo. My jsme tam plavali. Takže těšíme se do dalšího bazénu. Už jsme tam skoro. Kde tady to je? Ne, tady to není. Tady jsou policajti. Jo, vlastně. Takže je to někde jinde vlastně. Aha. Mají tady, máme stejný brejle se sebikem. Tady jsou i trampolíny. Máme tady i kruh.
Máme tady i kruh s sebou, aby jsme se přece neutopili. To je velký a já mám kávky. A já u nás v bazéně došáhnu, tak snad došáhnu tam v tom bazénu. Dneska si to fakt musím užívat. Jo. Tady máme i fontánu. Zítra musíme už domů. Jo. Ty lidičky, teď se jdeme tam podívat. Jo. Se vám ukážu, až tam budeme. Takže lidičky, tohle bude mega bazén. Tam to vidím. Už máme náramky, aby jsme se dostali tady. Jdeme na to. Tady prodali po pravé straně hnedku nějaký oblečení, jo. Tady to nepotřebujeme, protože my máme kruh, jo, brejle a auty. Takže nám to určitě stačí. Tady máme malinkou fontánu. A když jsem sedli, tak máte nějaký posazení, nějaký jídlo, nebo pití, nějaký drink, jo. Didn't know then, but I know now. Best kept secret, but you know now. Take a look when I started. Knew it right when I found it. Eyes on me 'cause I got it. Teledoví. Lidičky, teď uvidíte bazén takový, který jste nikdy v životě takový neviděli. Jsou tam velký tobogány, velký klouzačky, snad tam budou i takový točený tobogány, jo.
Lidičky, teď máme poslední bazén před sebou. Tady v tom areálu a těším se tam nejvíc. To je luxus, ale úplně. A tu bazény jsme nevyzkoušeli, jo. Ale nám to nevadí. Ale my půjdeme do toho nejvyššího bazénu. My to tady pořádně užijeme. Tady to bude krásný. Pojď se mnou na ten zelený tobogán. Koupaliště hezky, jsme celý vyčortaní, teď nás čeká dobrá večeře, jo, tam jste viděli, jak jste viděli včera, tak tam jsme byli na pouti. Takže těším se na večeři, takže uvidíme se na večeři, zůstaňte u videa, zatím lidičky teď jdeme na večeři, jo, mám v ruce za skertu, aby jsme se tak dostali do pokoje a uvidíme, co tam budou mít dobrýho. Každý den si něco dávám, úplně stejnýho, jo. A dneska si dám něco úplně jinýho. Na co máš chuť? Já mám chuť třeba... Takže jsme tady, ukážu vám ještě, jakou tady máme kapelu.
ještě to tam odnesem a dáme si nějaký tento. Pojď. Dej melon, mají tam. Chceš melonkama? Tohle nejdřív? Tady melon. Takže lidičky, dneska jsme tu poslední den. Jo, budeme teďko na snídaní, tak půjdeme na večeři. Už se budeme pomalu balit. Já si vyčistit zuby, jo, a můžeme teď konce na to vyhrnout. Jdem na snídaní. Jdeme na to. A teďka jdem k výtahu. A se balíme. Takže teď jsme se po té největší akci jsme šli najít. Takže lidička, jsem si dal cheeseburger, jo. Musel jsem si to rozkulit, protože to bylo fakt velké, ale fakt. Lidička, pěkně jsme si to dneska užili, jo, že celý 3 dny byly krásný, jo. Dávajte like, odběry a zvoneček. A zatím čau!